Takže nazdar borce, já vás vítám u dalšího videjka, nebo spíše u pokračování. Co bylo minulý videjko, tak jste viděli nějaký začátek raidů, nebo raidů. Šli jsme se tady pobavit na server. Jak jsem říkal, byli tady Češi. Předěláváme vlastně, nebo oni se snaží z PvE, ze sebe udělat PvPčkaře. Takže tady se dostali na server, kde asi přemluvili tribu, ty si je vzali pod křídla, takže vlastně všechno učí o arku, o PvP, o tom, jak se to vůbec hraje, což je úplně super. Je určitě dobrý, že ty kluci se z PvEčka nebo ze serveru soukromých s offline protekcí a s tím, že měli třeba kamaráda admina, takže se dostali do normální hry a něco se tady naučí od nás. Jinak můžete vidět, teď už pokračujeme vlastně, teď už mám Griffina, máme tady zase nějaký gigy, prostě ten postup vlastně byl pomalej. Musím rovnou na začátku říct, říkal jsem to i v posledním videu, vlastně oni byli ve velký přesile, protože tady celá ta ali vlastně chvílema tady bylo, nás bylo tak 21, 20, jich tady bylo 50, takže ukrutná přesila, ale vydrželi jsme tady celou noc, bavili jsme se, byla to sranda. Nicméně, teďkon teda se tady vyčkává, nic moc se neděje, říkám, oni si musí ze svý hlavní tryby nosit sem diny, musí se tady připravovat, protože tohle je vlastně mini tryba těch nováčků tady na PvPčku konečně, ale prostě bez té pomoci už by tady dávno nebyli, takže mají to tady docela dost těžký. Jinak spousty komentářů, určitě tam přišly i další odběry, za to díky, další ohlasy, že se chcete naučit PvPčko, proto ty videa dělám, proto třeba obětujem tadyhle těch pár Čechů, uvidíte i v dalších videích, jak dopadnou a vlastně celý tenhle server, protože my jsme ty ali tady slíbili, že vypneme a my ten server celý vypneme, oni to poznají na vlastní kůži, jaký to je PvP a jaký to je vlastně naštvat silnou tribu. Nicméně tohle to už za kamerou je, to už jak chodím do práce nestíhám točit, takže sem chodí tankovat zase naše spřátelné triby, takže už tady tu hlavní věž, co jsme dole chtěli sundat my, tak to už tady dávno není. Oni teda trošku pod vodama vraceli tu hru, že ta věž se jim tam vracela, ale už věž není, takže i trošku pod vodama si tady musí pomáhat, nám to teda vůbec nevadí, my jsme na to zvyklí prostě, že ty slabší tryby se chtějí udržet na těch serverech. Tak tady já už si vyčíhávám Griffina, tady sniperoval Griffin, takže to tady oblítávám, hlavně hlídám vlastně ten vršek, aby ty naši tam byli v klidu, aby je tam nikdo nemohl drapnout. Tak, teď se můžeme podívat, oni už se skupili řady, všechny ty lidi, co jsou na těch gigách, to je ta Ali, to je vlastně ta velká tryba, já se tady budu snažit aspoň na toho Jutyho tam vzadu, aby je nemohl nařvávat, tak tam na ně naházet tříštivý granáty, což by pomohlo při tom závěrečném vlastně gigafightu. My jsme už tolik gig tady teď v tuhle dobu venku neměli, takže tady už nás pomalu začali zatlačovat. Je pravda, že nakonec, protože zase jsem četl spousty komentářů takových rejpavých, že ten raid trval celou noc a já jsem to vmačknul do 10 minut, tak kdyby někdo poslouchal ty videa pořádně, tak jsem říkal, že se bude pokračovat v dalším videu, což je tohle, takže určitě o nic nepřijdete. A tady vlastně oni vždycky takhle vyběhli nahoru, měli přesilu těch, jak říkám, jich bylo třeba 50, nás bylo 20, plus jsme museli cestovat na svůj server pro Element Dusty, aby jsme mohli dělat elementy. Museli jsme si sem tahat další vybavení, flaky, náboje. Tak, tadyhle se můžete podívat, ukrutná chyba. To můžu tady i těm nováčkům, co tady hrajou třeba do budoucna. Když se portujete, tak si nezapomeňte, když půjdete z jiné mapy na jinou mapu, budete mít novýho Dina, jako já mám klonovaný Griffiny nový, tak jsem ho zapomněl vyhodit na svý base a namačkat si do něj levely, měl by třeba 50 levelů, 60 levelů.
ale já jsem se s ním portnul, nezámačkal jsem je a měl jsem tam prostě jenom 700 staminy, vlastně pak začínáte to zvíře levlit od nuly. A s tím jsem měl strašný problémy, protože jsem sem natahal pár dinů, u některých jsem to udělal, ale prostě u Griffina jsem se na to nespomněl, takže díky tomu jsem potom o toho Griffa i přišel, protože jsem si nevšímal staminy při souboji ve vzduchu a došla mi stamina, tím jsem to prohrál. Jinak týpka jsem sundal, to uvidíte, oni nebyli žádní přeborníci s těma Griffinama, ale říkám, to jsem si podělal sám, ale zase jako jeden Griff, to se prostě, já vám potom ukážu na Extinctionu, jak klonujeme vlastně zvířata, jak děláme, farmíme vejny, dropy, my to děláme ve velkém, takže já si udělám třeba 20 Griffů najednou přes noc, s tím, že my ty Griffy nemáme před nalevlením, tak má skoro 9000 HPček, což je randál, to už jsou fakt zase špičkový diny, ale říkám, tohle vůbec neřeším. Tak, takhle jsme je zahnali, zase se dá říct zpátky. Myslím si, že pomohly ty tříštivý granáty, ten týpek na tom Muty pak odsouval, takže se stahly i gigy. Ale oni takhle často na nás vybíjali nahoru, vždycky se seskupili a pak se jim podařilo vlastně, pak si vzali i paracery, začali nám tankovat turety, začali nám ničit FOB a nakonec, aby teda zase tedy páci, že se střihávám video pro svůj prospěch, já bych to ukázal i tak, že jsme prostě museli odejít. Říkám, byli jste v přesile, my jsme v klidu odešli, žádný problém. Na konci jsem, než jsem se portnul s obelisku, tak jsem napsal do chatu pro všechny, tak jsem napsal GG. Ani jeden Čech teda neodepsal z té jejich tryby, ty nováčkové, asi tohle by se taky měli naučit, nějaký slušný chování, nebo prostě patří to k tomu, i když vyhráli, se dá říct, ale spíš prostě furt toxický, furt, já už je znám takhle z Arkmanie a tohle asi nepředěláme, už jsou to, se dá říct, takový starší děti, takže znáte ten věk, prostě puberta s nima řádí, výchova, kdo ví, jak to tam bylo všechno, ale dobrý. Takže celá ta Ali, napsalo mi tam spousty lidí jako GG, uznali to, kdyby to byli loupáci, tak budou taky psát blbosti, ale napsali normálně GG, vytlačili nás odsaď, fight skončil, my jsme byli spokojení, oni taky asi, a úplná pohoda. Tak, teď si beru tadyhle sedlo, vyndal jsem si další gigu, jak říkám, tady ty vlastně zvířata si nebereme úplně špičkový, nebereme si úplně ten top, takže ty gigy nebyly až úplně profi, když si to teď zastavíte, tak má nějakých 13-14 damage, což je randál, ale vidíte, že není na mě imprintovaná, protože já jsem si ji dělal s druhou postavou, pak jsem říkal, no dobře, tak stejně už ji používat nemůžu, tak jsem si ji vzal sem, když oni přijdu, tak oni přijdu, říkám, já vám potom natočím na mý bejšce, když to vypadá, když brýdíme gigy, jak to tam vypadá, nějaký záběr, už jste asi vidět mohli, takže tohle člověk vůbec neřeší. Tak, my jsme se vždycky takhle připravili, že budeme vzdorovat nějakému tomu tlaku, chtěli jsme jít zase bourat, ale říkám, po těch hodinách už to taky, člověk byl utahaný. Pak jsem asi už nenatočil ani úplně ten závěr, což klidně bych do videa dal, jak už nás tam drtili. Jak už vlastně nám to tam rozbijeli, už jsme tam zůstali jen já se snajperem, což ještě ve dvou lidech proti nám stála taková řada a ještě jsem tam s tou manou, která taky nebyla moje, tak jsem tam dokázal ještě zmrazit spousty dinů a Dave to tam s tou jednou gigou toho ještě mraky vykousal. Hned se pod mým videem ukázal odkaz na video, co natočili vlastně tadyhle Češi z PvE. Takže jak to jako doopravdy bylo, trošku mě tam i pomlouvali, že když oni byli na mém serveru soukromým, že já jsem měl kamennou bejsku a blablabla. Bla, bla. Chtěl bych to uvést na pravou míru, to je pravda, ale je to o tom, že tam se, to byl server PvP s tím, že tam hrajou tyhle děcka, který neumí vlastně vykraftit ani pořádně motor a napojit elektriku, tak proto tam byl zakázaný raidit. A proto bylo úplně jedno, jestli mám kamennou bejsku otevřenou, zavřenou, turety, nemám turety. A ještě ten týpek,
který vlastně to tady posílal a vyprávěl o mě, jaký na mém serveru, jaký to tam bylo, tak jsem tam dal dvě turety a prvního týpka, koho to tam zabilo, tak byl tenhle ten Anonymous, takže to mluví za vše. A to je tak asi o tom všechno, jinak tadyhle ty kluky vlastně už znám delší dobu, vlastně celý ARK se ode mě učili, nejdřív na to byli hrdý, než jsme se dostali sem, říkám, mrzí mě to, já jsem nevěděl, že kdo tady je za Čechy, já jsem věděl, že tu jsou nějaký Češi, ale i tak já bych tomu stejně nezabránil, ostatní lidi by sem stejně šli, takže to už se nedá svítit, ale zase, říkám, natáčím to, poradíme klukům, začnou někde znova, věřím tomu, že to jednou, že jednou to dokážou, že třeba nebudou mít jenom Ali silnou, ale budou jednou sami v silný tribě. Tady záleží, jestli se zase neurazí, nevrátí se zpátky na nějaký soukromý server, nebudou tam podlízat adminovi, aby jim naspanoval věci a hlavně offline protekci, protože oni ty kluci jsou tady na to zvyklí. Pak tam bylo spousty komentářů od Dárka, který je expert na offline protekci, a ten tady ani nebyl a přečetl jsem si tam o něm nejvíc komentářů, takže přesní hrdinové s offline protekcí ani nejsou ve hře, ale v komentu jsou silní jak blázen. Tak, teď se vrátíme zase k fightu. Tadyhle na nás nastoupili, my jsme měli 4 gigy, ukrutná chyba, koukejte, jak oni krásně stojí v řadě, teď nám se do toho nacpal Juty, Paracer, on nás rozhodil, tadyhle už to i 2 gigy otočili a už bylo špatný, tam už do toho fightu nemělo cenu jít, to jsme si prohráli sami. Tadyhle dole zůstal kámoš, který se tam zasek, nemohl se otočit, takže to okamžitě ragely. Zase to odnesla 1 giga. Ale tohle to jsme si prohráli sami, tenhle fight. Já si myslím, když jsme tam stáli, kdyby jsme stáli pořádně v řadě, měli jsme tam meka. Kdyby ty many pořádně si stouply okolo nás, občas nějakou tu gigu zmrazili, tak to dopadlo taky jinak, ale tohle přiznávám, tohle jsme si podělali. Takže oni vystoupali až tadyhle nahoru. Tady se můžete podívat, co to zase udělá, když máte natřískanou gigu, že má 1300 damage, ale nemáte ji imprintovanou na sebe, což ta rána na to, abyste rageli druhou gigu, musíte ji mít imprintlou na sebe. Tak když ji nemáte, prohrajete, i kdybych měl 1600 damage a nemáte ji imprintnou na sebe, tak prostě ten fight prohrajete. Takže tadyhle oni dovystoupí až nahoru. Já jsem si ještě říkal, že se tady vedle mě kluci chytnou, že budeme aspoň 3, protože byli 2-3, ta mana je tam mrazila úplně parádně. Ale nestačilo to, tadyhle ten, co byl vlevo, tak ten byl hodně zatažený. Což je úplná chyba, musíme být úplně těsně vedle sebe, takhle ty gigafighty by měly vypadat, tohle z toho, my jsme byli pořád rozhozený v těch fightech. Je to taky o tom, že třeba my nejsme z jedné triby, že nám, říkám, my napíšeme do skupiny, jdou nám pomoci i lidi z jiných aliancí, takže nebo my zase jdeme jim a zase ta komunikace tam, každý má nějakou tu partinu a tak, a teď můžete vidět, prostě dvě rány, Gigas 13 damage a prostě mi ragely jak nic, ale vidíte, že to bylo tak půl na půl ten fight. Tak jsem se vrátil zase na Gryfa, říkal jsem, že zase budu hlídkovat ze Zora. Není vůbec špatný to jakoby střídat, abyste natáhali gigu za gigou, na tom ofiku to opravdu 14 trvá, než ji vychováte, takže zase přijít o 10 gig najednou nemá smysl. A tady se mi povedlo, tady byl týpek, šli jsme spolu do fightu. Škoda, že to třeba nebyl jeden z Čechů, Šašek, nebo kdyby tady byl Dark, mohli se zase něco přiučit. Takhle aspoň si můžou kouknout na video, jak to vypadá, když někoho sundáte. Oni teda sundali taky spousty lidí, zase z naší triby, ale tohle to by si měli zkusit i tyhle ty kluci, co tady začínají na tom PvP, protože když budou furt někde schovaný, jo, my jsme pak už vůbec neviděli, když jsme zabijeli lidi, tak tam vůbec ty Češi nebyli, i když tady byli na serveru, já nevím, jestli jim kraftili náboje, nebo jim dělali flaky, nebo byli prostě jenom schovaný, ale už jsme
nevím, už jsem si nevšiml. Tak, tadyhle jsem ho krásně sundal. Top věc, co ukazuju, plamenomet Griffin OP, ale nevím, co se stalo, za mnou pak byl Viverna, kluk mě tam upozornil, kámoš, abych zmizel, takže jsem ho pustil a nestačil jsem ho zabít. Ale zase chyba toho týpka, že si nechá prostě na neutrál Griffina, který po mně šel, takže já jsem si jenom počkal, až tady ke mně doletí. Hurá mezi naše turety a jaký ho měl Griffa. Zase chyba, když si sedáte na dina, kor na lítáky, nedávat je na neutrál, ale mít tyhle ty zvířata na pasiv, aby když už, tak ať zůstanou ve vzduchu a kamarád se třeba vedle vás, tak vám toho Griffa stáhne do fopu nebo do bejsky. Jo, zase školácká chyba, třeba Griffin, kterýho musíte klonovat, stojí vás to 100 elementů, nebo to někde tamovat, zbytečná potom práce. Tak, tadyhle jsme potom naháněli ještě jednoho, nejhorší bylo s tím Griffinem, že když jsme se přiblížili, tak se to strašně sekalo a špatně se ovládal ten Griffin a to někoho, říkám, tohle to mají všichni stejný, než bude PlayStation 5. A teď se můžete podívat, přesně můj Griffin s mojí staminou, jak jsem říkal, při tom fightu jsem si nevšiml, že stamina pryč a už si pro mě půjde týpek s tím Griffinem. A jediný, co jsem mohl, tak jsem opět vytáhl plamenomet, protože tady v té fázi, když už střídáte věci, tak jsem neměl bič, takže aspoň jsem se ho snažil upálit a jak mě pustil, věděl jsem, že mě tahne nad jeho bejsku, tak jsem tam poslal granát, ale ani nevím, jestli buchnu. Tady jsem ho hodil a nevím, to už je jedno, byla to sranda. Tak, teď už jsem na maně. Říkám, tady zatím ještě jsme furt byli v klidu, i když oni už nás chodili hodně bombardovat nahoru. Ta Ali opravdu jako hlídali to tady dobře a věděli, co dělají. Takže už chodili hodně nahoru, my jsme se snažili odrážet. Musím říct, hodně OP money prostě na tyhle ty postupy těch gig do fightů, tak many jsou hodně dobrý. Hodně dinů s tím zastavíte, gigy vrátíte, protože se bojí, že zamrazíte, pak naše giga by je rozkousala, takže many OP se dá říct. Tak, oni tady zapomněli manu, týpka tady zabili. My jsme jich chtěli, já jsem si toho potom všimnul, že vlastně je jejich, ale oni mezi tím ragely naší gigu, tak a ta se otočila proti nám, takže jsme museli tam odsaď pryč. Nevím, ani jsem si nevšiml, jestli ten týpek vedle mě si tam rozkousal, ale myslím si, že s tím Rexem taky utek. Jo, odsouval, ale tady už je další giga ragela. Tam už zase od nás mrtví, u nich někdo mrtvej, ale tady oni vlastně, když to vidíte, tak ta přesila už potom byla strašně znát. A i po těch spousty hodinách vlastně, oni jak se mohli střídat a vždycky mohli těch 6-8 lidech po nás jít, tak pak už jsme prostě to nedávali. Ale musím si říct, v tolika lidech, co jsme byli, tak jak jsem říkal, když víte, co děláte, tak dokážete tu tribu zlobit i několik dní. Mohli jsme znova přitáhnout, mohli jsme už někoho poslat na base, přitáhnout nový štít, přitáhnout další věci, náboje do turet, všechno, mohli jsme pokračovat, další gigy. Mohli jsme tady, ale byl by to plýtvání materiálů, takže na to vyblbnutí nám to úplně takhle stačilo, hlavně my nemůžeme tady být třeba 3-4 dny, když chodíme do práce, není to jako třeba tady kucí, co se učí to PvP, že chodí do školy. U nás je to trošku složitější, takže nám to takhle úplně stačilo. Nicméně, máme svůj server, máme už plány, máme už lidi, takže uvidíte určitě, jak tady ten server dopadne. Myslím si, že třeba pro ty, co začínají a pro ty, co se chtějí naučit PvPčko nebo o tom vlastně uvažujou, tak tady máte nějaký ten booster, co vás tady bude čekat, kolik byste měli mít lidí, třeba když nemáte lidi, tak i na Small Tribe, protože tady se třeba může sejít a to taky uvidíte, si myslím, přes 100 lidí, možná 150 lidí a to je potom mazec a když máte tribu 5-6 lidí, tak nemáte vůbec šanci.
tady ta aliance, že je silná, ale jestli oni nemají nikoho, tak jsou taky bez šance. To oni ještě neví, ale to uvidí. Tak, tadyhle, já už jsem si vzal Rexe, oni už opravdu nás tady bortili úplně přímo u FOBu, už nám chodili až úplně nahoru, tam z druhé strany už měli turetu, takže tam jsme nemohli. A my jediný, co jsme dělali, tak jsme tady s Rexama je odráželi vlastně, že jsme mohli, měli jsme tekový sedla a mohli jsme takhle vlastně vždycky odradit. A už to bylo jenom otázka času, tady už jsme všichni věděli, že je to otázka času. Už jsme si i vlastně uklízeli věci do transmitterů, to je třeba, co jsem četl v komentářích, jak nás vyhnali odsaď a blablabla, třeba si myslí, že z toho měli i nějaký loot, já myslím, že neměli skoro nic, protože, jak říkám, schováte si věci do transmitteru, přijdete tady ještě o jednoho, o dva dny, o nějaký to sedlo a to je tak všechno, jo, což máte za hodinku zpátky, když si půjdete na farmy na svý bejce, na craftit teda, takže takovýhle věci nás vůbec nebolí. U mě už si tady dávali i svý struktury, to jsem jim teda ještě tadyhle poničil, ale vidíte, že prostě už se bráníme jenom nahoře, už nás si ze zora hlídají griffinama, vždycky nás, když jsme se nějak se skupili, tak se nás snažili s těma griffinama sundavat. Myslím si, že v této fázi už nás bylo tady i o hodně míň, že opravdu už jsme tady byli jenom ty, co chtějí ještě bojovat, ale už nás tady nebylo tolik. Teď jste mohli vidět s tím griffinem, jak prostě přelítává, snaží se zase tady sundat dalšího, třeba i z toho Tegrexe, protože aby nemohl střílet, vyběhli by gigy nahoru, zase by nás tady sundali. A takhle vlastně tamhle ještě Ali jejich, tak tady prohrála vlastně fight v letu, to tam říkal kámoš, vlastně tady padají dva týpci dolů, tak nevím, jestli je tam zhrtl někdo nebo ne. Já neměl čas, tady už se zase bortili gigy nahoru. Tady vidíte krásně, jak ještě můžete odrazit s Rexem a s tekovým sedlem, ale oni už tam pomalinku připravovali paracery, obrněný paracery, takže už nás šli tankovat paracerama ty turety a prostě tohle to už fakt byla konečná fáze. Tak nicméně, jak jsem říkal, naše Ali tam chodí, vlastně chodí je tam tankovat, už jim sundali tu věž tady dole. Uvidíte určitě videjko, jak se dá zrušit takovýhle server kompletně, jak tady na tom serveru nezbyde nikdo, jenom nějaký poničený struktury a ukážu vám loot, jaký vlastně si tady od nich přitáhneme. Tady klukům jsme to i slíbili, protože kdyby třeba byli slušní, tak bychom tam nešli, ale hold se nedá svítit. Takže jestli se vám to líbilo, dejte palec, dejte odběr, zvoneček, ať nepřijdete o další videjko, mějte se krásně a čau čau.